Míšo, chci vědět tvůj názor na novou Fonko sezónu. Dobře, ne novou, ale prostě tu Hej, Magor! chápu, pochopitelné. Já to mám Magora. Ryan Wake up. Jedna z máher, kterou jsem kompletoval tak celkově. Jdi dovnitř. Jo. Proč má GTA 500? Ží. Ne. Stůj! No. Já žiju. You shall cease living. Tady. Drop. Ne. Use? To nejde. Grab. Fuck. Jsem použít, co byl moc. Hello there. Já jsem našel tu studnu. Studnu? Oh shit. Okay. Jako gamer. Není. Já tam... Jednou tam půjdu. Ne teď. Ne, to se mi to zdalo. Hele, počkej, dobrý den. Já jenom procházím. A ten Viktor. O! Ne. Jo. Ne. Jo. Kdo jsem? Co jsi to proved, ty vole? Já odejdu na minutu. Víš, co jsi dělal? Nemůžeš jít tu lampu, ne? Grebni, ne? Zahraj si amnézii. Však si ju hodně do ruky, ne? Tak. Míša hraje amnézii. A tam je nějaká další runka. No je tam nějaká runka, tam musíš asi vylízt nějak. Mě teď říkají, že ne. A nebo není to třeba hidden nějaká věc? Nějaká stěna bez toho? Bez kolize? Oh shit! Já se nebudu ptát, co tam je. Oh no! Stojím. No, Míša stojí. Míšo? Co se přesně stalo? Já jsem zmáčkl tu klávesu, díky které jsem se tu dostal. Aha. A znova. Tak. Výborně. A jsem pryč. A seš venku. Yes. A zapnu pod Včko. Bang, bang. Kolik hodin? Už jsou 3 hodiny do prdele. A jo? Já už tady toho manekína nemám, to je ten, který mi tady chodil. Jo, je to uniform. Tak já toho manekína nezískám. Tak máš testovací server, ne? Či? Co mám? Testovací svět. Já jsem udělal zajímavou věc.
Já se houpu. Funny thing. Já se houpu. Já si létám, já se vznáším. Takže já potřebuji teďka... Zajímavé, co dělá Míša. Já jsem spadl. Hele. Můj hák. Já to nezachytil. GG. Jo, čau. Tak tohle jsem tu slyšel se hýbat. Dobrá, pojď. Aha. Oh, hello there. There are number 2. There are 2 of them. What the fuck? It's funny. What? No, unicorn. Jsem tady s kolatorem. A bych koupil Jako takhle rádio. Když si to vezmeme z pohledu to jako 3 měsíce, no. Tak to jsou 3 měsíce. Vynásob si to 4 týdny. Dobře, takže máš 3 měsíce, 4 týdny, máš 12 týdnů. 12 týdnů bychom hráli CS. Hook! 12 týdnů bychom hráli CS. Počkej, co to je? Kdyby si za každý týden dostal 1 euro, máš 12 eur. Což to možná měl na Helldivers. Ano, měl bys to na Helldivers legit. A plus, by si mohl dokoupit.